Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Jsme tady s pořadem Večery pod lampou. Zavřete prosím oči, přicházíme. Večery pod lampou, tentokrát je s Janou Hruškovou. Tak jako... Dobrý večer. Ano, Janičko, já tě tady vítám. Vedle mne sedí jako vždy Martin. Martine, prosím. Hezký večer, vážení posluchači. Takže máme spoustu témat pro vás. Doufáme, že se jich zúčastníte také, že vás také tyto věci zajímají a třeba pálí. Já bych možná začala tématem Josef Skála. Janičko, ty jsi v tom zainteresovaná četla. Hodně. Já jsem mu fandila a škoda, že teda stihnul nazbírat asi jenom 38 tisíc podpisů. Proto se divím, že jako Zítko by měl nazbírat za 8 dní 50 tisíc podpisů. To opravdu je nesmysl, holý. A takže mi je docela líto, že to Skála, že mu to jeho strana v podstatě neumožnila, že mu nepomohly ty hlasy nazbírat. Já si myslím, že to bylo hodně jejich vina, že toho kandidáta nevzali jako svého. Uh-huh. Protože tam asi jsou nějaké rozbroje v té straně a asi se jim nelíbilo, že teda byl tou konečnou jmenován jako ze zhora a že... Takže je to prostě škoda vlastně pro celou republiku. Je to škoda, protože měl určitě šanci, protože takhle pravděpodobně už asi všichni víme, kdo to vyhraje. No a Vytázková, ta mě zklamala taky, já teda ji neznám, vůbec nevím přesně, kdo to je, ale spousta lidí asi znalo a nazbírala 70 tisíc podpisů, nebo co se chlubila, a pak najednou hodí do toho vidle. Tak to si myslím, že je opravdu skoro podvod na ty lidi, kteří ji podporovali, kteří sbírali pro ní podpisy, kteří si to posílali poštou. To není zadarmo sbírat podpisy. To je pravda. Takový podraz. Slabárna. Podraz. Ano, když jsme si to říkali. Podraz. Vyloženě podrazárna. Tak jako o něco mi jde. Jsem jako asi je chytrá ženská. A jestli je teda ješitná jako chlapy, tak to mi je jí líto, protože tohle to prostě ona musí dobojovat do posledního, aby mohla teda do té televize jít, protože pravděpodobně jí teda by jí všude zvali. Ona by mohla všude říkat ten svůj názor. Prostě ví se nějak, proč to jako vlastně ukončila? Ona to zdůvodnila tím, že nesezbírala 100 tisíc hlasů. Mm-hmm. Podle mne je to tak trochu výmluva. Třeba nechtěla jít do toho konfliktu, který tam je, že jo, to jako jsou nepříjemné situace, takové ty debaty přímo na tělo a jsou tam různé otázky, takže třeba se chtěla takovýmto střetům vyhnout s podporou menší než 100 tisíc. Nevím, jako, nebo tam může být ještě další důvod, a to sice, že ta kampaň je drahá. Ale a když nemáš sponzory. Ale tak tady jde už teďka o to, aby vyjádřila ona svůj názor a podpořila všechny své potenciální voliče a aby jim jako zvedla aspoň tu náladu, než tak by se na to vypadla. Můžeš si představit, kolik lidí musela tím naprdnout? No asi dost. A možná, že by i se patřilo, aby tu podporu, kterou třeba jí vyjadřovali lidé, takže by jí mohla předat někomu, koho by mohla někoho doporučit. Jo. A jde to? No tak doporučit můžeš, že jo. Jako dobrovolně, co, jako na tom nic špatného není. Ne, doporučit, ale může ona dát ty hlasy někomu, že to je tak tady souhlasit. To by nešlo, to by bylo jako jo. Ne, to je vždycky, že můžeš teda jako doporučit těm svým voličům, koho by měli volit. To je srabárna. Kdy ona teda jako
ten jejich adept prostě má nějakou váhu k tomu, aby řekla, helejte, volte tady toho, já mu věřím a tak dále. No, pro mě je tato ženská úplně jako nemožná, protože takhle se, to je trapárna, já doufám, že si to bude do konce života vyčítat, protože takhle zklamat tyhle ty svoje podporovatele, to jako... Ale ona je odbornice, akorát teda přes energii a ty ostatní otázky, já jsem teda neslyšela, že by se nějak vehementně snažila... No, ona se... podporovala tu komunitu LGBTQ, prej údajně, jsem někde četl, jsem měl nějak vyjádřit o té podpoře, nicméně nemáme to na 100% ověřené, ale... já jenom si pamatuju, že spousta těch médií, který prostě přistupují i proti nám, vehementně prostě podporovali a furt tam byla a už se tvářili vlastně, že už pomalinku, jako by je to ten vážný adept na vítěze, jo, a najednou prostě taková rána, to jako není hezký, jo. Není. Skoro by to mělo být trestný, bych to řekla. No, my jsme tady četli dvě knížky, teda Vladimír četl dvě knížky od Aleny Vitáskový a já jsem byla docela šokovaná z toho, co a jak ona popisovala v podstatě společnost, v které se ona pohybovala. Takže jsem si říkala, hele, tohle to ona musela velice dobře znát a vůbec se mi to nelíbilo. Byla to taková ta hnusná snobárna takových těch solárních baronů, který vydělávají těžce. Takže ona tu problematiku zná od samého začátku. Věděla, jak si politici, že jo, jak si tam z toho těží vys Topolánek, to je solární baron a tak dále. A těch lidí bylo víc, kteří měli tady ty informace a věděli, že na tom zbohatnou. Že jo. Takže ona to tam popisuje. Musela o tom tudíž vědět. A pro mě osobně, i když byla třeba sympatická, tak jako pro mě teda, já bych jí nikdy ten hlas nedala. Asi tak. Já mám. A navíc teďka se bude zdražovat, že jo? Bude zdražovat PRE, bude zdražovat ČES. E.ON, bude zdražovat ČES, všichni. Neskutečný, od ledna se můžeme teda všichni těšit, tak třeba ona v tom mohla aspoň trošičku něco jako dělat, ne? Nebo já opravdu to mě napadla, ta ženská, protože já si pamatuju, jak já jsem kandidovala. No, ano, já si to pamatuju taky. A určitě, já jsem neměla šanci je nazbírat, ty hlasy, ale kdybych nazbírala aspoň těch 50 tisíc, tak do toho jdu prostě jako hrdina. Já to je strašně. Jasně. Ach jo. Jo, už jenom prostě, že si teda dokážeš, jo, něco, ale... No, tak já jsem člověk, který nemá takovýhle ambice. Já rozumím, ale musíš mít na to tu odvahu a chuť se poprat a prostě něco si dokázat. Já to vždycky dokazuju si něco na těch druhých, kterým pomáhám k něčemu a myslím si, že ta práce jako... mě jako ženský, že tady je daleko, bych řekla, víc využitelná, než kdybych se do něčeho vrhala takhle jako po hlavě. Ne. Každý jsme nějaký jiný typ. Já si to pamatuju, když tehdy si teda o tom mluvila a tak ona to byla trochu taková i nadsázka, bylo to dobrý. A je pravda, že si také chodila na demonstrace, byla si velice často na těch demonstracích a když už mluvíme o těch demonstracích, vrátím se k Pepovi Skálovi. Mě docela překvapilo, když on se zúčastnil demonstrací, na kterých bylo kolem 100 tisíc lidí plus, minus, jo, že se tam ty podpisy nesezbíraly. Jak je tohle to možné? No, To mě překvapuje. No, právě, proto by mě překvapilo, že by to za 8 dní si v kuchyni všechno Zítko napsal, ty seznamy. Prostě, to je takový Schindlerův seznam. No. No, je to tak, jako já tomu také nevěřím. On tam teda říká, no takže ještě uviděj, že a tak a já jsem tam, hele. Ne. Víš, kolik to dá práce? No hrozný, to je vůbec nesmysl. Teď ho nikdo nezná. Mimo Facebook ho nikdo na ulici nezná. To právě každý si myslí, teď mě znají lidi. Neznají.
On si myslí, že když tam má 800 takový... lidí na streamu, že teda všichni no, jako dají. No, okruh lidí, který se takzvaně plácají po ramenou a ono tam strašně naroste, takový to sebevědomí a přesvědčení o tom, že teda já jsem ten vyvolený a takhle, a že se do toho pustí, ale pakliže že člověk je trochu reálný, tak ví, že to je kapka v moři. Jo. Ale totiž ten Facebook, to je taková bublina, jo? Tam tak je černohorský, chytrá, Rédová, tamhle my se všichni jakoby známe, nebo kdo to tam ještě byl, ten Raptor TV, no, Raptor, a ty. Raptor, jo, já dobře, Raptor. A prostě takhle, ale to všecko je jenom na tom Facebooku, jo, ano. Mimo Facebook. No. Tyhle ty lidi nikdo nezná, natož Zítka, když bych se zeptala tady sousedky, jestli zná nějakého Pavla Zítka, no tak bude na mě koukat jako na blázna. No, ale můžu teda říct jenom jednu věc, že Vladimír, když šel nakupovat, tak už se mu taky stalo, že bylo někde něco to a nějaká paní ho slyšela a říkala, já vás znám z nějakého toho rádia, co posloucháme doma. Takže... No ano, poslouchají rádio, ano, ale to rádio většinou ano, to je na fakt. To chytnou právě na tom Facebooku na to narazí, protože to někdo někomu někde doporučí. Nebo možná vy budete známí i bez toho Facebooku, ale vy jste výjimka, že jo? Protože vás máte rádio, ale my, co takhle jako Zítko a tyhle ty lidi, jsme známí jenom tam. No ale já musím na vás prozradit, že vy už jste dneska měla premiéru, že jste měla vysílání, takže určitě máte to natrénovaný všechno tam. No, já vysílám skoro každý den. Všechny ty... Včera jsem nevysílala, tak jsem si řekla, jo, dám si to. Mě to strašně baví, mě to naplňuje, protože vlastně já mám takovýho zaracha v tom režimu, takže já se tady s tím svým vysíláním realizuju a jsme tam taková příjemná parta, vlastně taky jsme tam pořád stejný lidi, ale je zajímavý, tam jsme stejní lidi, my se i v reálu potom vídáme a stýkáme a potom je TikTok, to je další věc. A tam mě ti lidé poznávají i v cizích jiných městech, jako v Prostějově nebo v Jičíně mě poznají. Ale to zase musí to být opravdu jako takový trošku bulvární pro tu mládež. Nebo vás musí v těch takových televizích, nebo jako tovaření bylo, nebo pro mladý, to bylo vysílání Like House, jak je všechny zavřeli do jednoho domu a teďka tam vyblbovali nesmysly, jako vyvolení tenkrát byli, tak mě tam taky pozvali, takže jsem trošku mediálně známa, ale to pořád je ještě málo na to a naštěstí Okamura si to vybudoval jako politik, čili on je opravdu mediálně známý, zvou ho všude je prezent. A doufám, že teda s tou stranou to bude pořád lepší a lepší. No. Ano, určitě máš pravdu, protože člověk, aby uspěl, musí být mediálně známý. A Tomio, když si vzpomeneme, tak byl bloger, on velice často uveřejňoval blogy na iDnesu a taky byl známý z pořadu, to byly ty podnikatelé, teď já nevím, jak ten pořad už se jmenoval, ale on tam prakticky vystupoval neustále a taky se tím velmi spopularizoval. No a pak, když kandidoval na senátora, to bylo, myslím, Ostrava, jo, Severomoravský kraj Ostrovsko, tak ti lidé ho znali a navíc on je teda skutečně velmi sympatický a to, takže zaujal a dostal se vlastně do senátu. No, a pak zjistil, on to dělá dobře. A pak zjistil, že v tom senátu nemůže nic. Ale možná, že si vzpomeneš i také na podnikatele, který měl cestovní kancelář Fischer, který také kandidoval do senátu úspěšně, dostal se tam. Ale protože on asi byl taky naivní a chtěl prostě, aby to bylo, aby dokázal nějaký pozitivní změny, což se mu pak vlastně vymstilo v tom, že měl velký problémy, de facto zkrachoval,
On měl nakoupený nějaký letadla, dostal se do druhotné platební neschopnosti a tak házeli mu klacky pod nohy, takže vlastně tady toho velmi úspěšného člověka, protože do toho senátu nebo do sněmovny se mnohdy dostanou právě lidi, kteří v normálním životě nejsou úspěšní, takže vlastně ten svůj, jak bych to řekla, standard jako si postaví na tom, že se napojí tady na ty státní cecíky a de facto bez nějakých, řeknu, ne, já neříkám, že ne pro každého třeba bezpracně. Někdo tam pracuje v tom, v té sněmovně i v senátu, ale ostatní se takzvaně vezou. Jo? Takže je tam vidět spousta lidí, kteří normálně v praktickém životě neuspěli, takže si vybudovali tu svoji kariéru právě politice. A co pak Amerika? Jak tam to vypadá? Na seznamu skoro o tom neinformují, no, tam takže to pravděpodobně se to zase tak moc nelíbí těm našim tam. Že? No, seznamu se to asi vůbec nelíbí. Neviděla jsem tam ani písmenko, že by psali. No, ale já jsem teda zaregistroval, když to mám po té oficiální linii, že vlastně Trump zuří, že teda asi se mu to teda vymklo. A vlastně, že a Milány je to odnesla. A že svět je teda zachráněn v uvozovkách, jo, ten jejich svět. A vlastně, že tak je všechno v pořádku a zavřeme dveře a Amerika už teďka neexistuje, až zase pan Biden něco řekne. Tak, ne, to zase tak jednoduchý není. Já si myslím, že hodně jako se tam republikáni dostávají do popředí. Ne. On třeba možná byl zklamaný, že toho je míň, než si myslel, že bude. Ale jako otáčí se to tam, ale strašlivě pomalu. No, to víš, opět zase tam funguje ty sčítací stroje, nebo nefungujou, v mnoha případech nefungujou. Jsou určitě tam takové podivnosti. Víš, jsou tam dokonce ve dvou státech byly zvolený osoby, které vlastně už byly mrtví, takže mrtví mohou být zvoleni a mrtví mohou i volit. Jo, tak to je díky. Krása. No, ale protože Amerika je země neomezených možností, tak ty mrtví určitě obživnou, takže nakonec se ten hlas ukáže, že ty lidé vlastně žijí, takže je to v pořádku. Jedna známá ze Slovenska seděla v komisi a říkala ve volební komisi teďka, co byla. Ano. Tak říkala, že všechno bylo v pořádku nejdřív, ale potom šli k těm strojům a zadávali to do strojů a už to ti komisaři už to vůbec nemohli sledovat. Takže už vlastně i na Slovensku se klidně může podvádět, protože jakmile to dáš do stroje, Jáchyme, hoď ho do stroje, tak je konec veškerou demokracií. Ano, to jsou ty americké programy. Myslím, že dokonce i Hillary Clintonová byla vlastníkem těch programů v Americe. No, teď se jim to tam zasekávalo, což mě evokovalo naše parlamentní předminulé volby. U nás zase vypadávají servery, jo, aby to bylo trošku něco jiného, ale je to podobný. Vždycky ten server jakoby vypadne a prostě najednou jako z ničeho nic, takže jo, ale on ten vlastně podvod u těch voleb už tím, že vlastně de facto v našich oficiálních médiích se prezentuje vlastně de facto jenom někdo, a prostě ty ostatní nemají prostor. Já třeba chápu, že když je tam nějaká strana, která má 0,0% jako procent úplně na nule, tak asi to nebude úplně relevantní, ale myslím si, že spousta takových těch stran, které prostě by mohly být tím černým koněm, tak by ten prostor dostat mohly, teda, aby se člověk dozvěděl nějaké ty, co vlastně chtějí, že? Protože ale dozvěděla jsem se, aspoň doufejme, že to bude pravda, protože není to ověřené, samozřejmě to nejsou ještě prostě oficiální výsledky, ale dozvěděla jsem se, že ta stará rašple už nebude šéfovat v Senátu. Nancy Pelosi. Ano. Takže jako tu nezvolili, nebo nedostala se tam. Takhle o tom psali, takže to je strašný. Oni tam sedí na pramení, roky a potom hází špínu na kohokoliv, že oni nic neudělali, přitom tam sedí prostě desítky let a neudělají nic. Já myslím, že ty volby
pakliže vyjdou tak, že republikáni budou mít většinu v obou těch komorách, tak že to bude znamenat velkou změnu nejenom pro Ameriku, ale pro celý svět. To doufám. Protože třeba v Ohio byl zvolen kongresmenem nějaký poslanec, který jasně řekl, že odmítá podporu Ukrajině, a on, on tam vyhrál, jako dostal se tam. Jo, takže zabodoval tím svým programem, který měl. A je pravda, že eskalace války je přeci nesmysl. Jo. Já myslím, že všichni lidé mají právo na mír a doufejme, že zdravý rozum zvítězí a že lidé se budou moct věnovat normálnímu způsobu života, ne válčení, že nebudou umírat vojáci, civilisté, děti. Ano. Protože... Jeden známý z mého streamu se mě ptal, ty vysíláš takhle na tom svobodném rádiu, nepotřebuješ náhodou advokáta? Takže jsem říkala, no zatím ještě ne, ale jako po vás vlastně taky docela hodně jedou. My ho máme. Ano. Máte advokáta. Máme advokáta. Musíte ho používat hodně? No, musíme. Tak jak se to vyvíjí podle toho, tak ano, zastupoval nás, když jsme šli na výslech, takže tam byl s námi, radí, samozřejmě, že nám radí, a největší práce ho teprve čeká, protože tím, že my jsme podali přes něj odpor k tomu, k čemu jako nabídli Vladimírovi, že benevolentně, že mu přišijou 8 měsíců podmínku na 15 měsíců, jako jenom za to, že moderoval pořad. To teda dostatečně to je něco, Romanovi, údajně. To je něco neuvěřitelného. Návrat ještě snad do jiných dob, než do komunistických. No a svobodné rádio za to, že pracuje tak, jak mu to ukládá to, proč byl založen. To znamená, že my umožňujeme svobodu projevu a informací, protože to o tom, to my máme všichni právo na informace, to je jenom o informacích, takže za to nám prý hrozí pokuta 30 tisíc. Takže uvidíme. V tom návrhu to bylo takové. V tom návrhu, ale zároveň tím přiznáváš jakousi tedy svoji vinu, kterou my necítíme, protože něco. My de facto ten návrh na ten rozsudek je v rozporu s ústavou a s lidskými právy, tak nevím, co si tady hrajou, oni zastrašují. Zastrašují, je to nepříjemný, to jako teda podotýkám. Ano, to jsem se právě chtěla zeptat, jak se u toho cítíš, u takového výslechu. No, tak se u toho cítím, já se stydím, ale ne za sebe, ale za ty, co mě vlastně tam vyslýchají, za ty já se stydím, protože je to stejná svoloč. Já jsem to dokonce přirovnávala. My jsme tady byli v 89. na Národní třídě, jo, vystavený vašemu nátlaku, jo, a teďka jsme tady úplně ve stejné situaci a vy vlastně jste na straně těch policajtů, kteří tam mlátili ty studenty, tak de facto to, co děláte, tak to je stejné, akorát, že nemáte v ruce obušek, ale máte jiné nástroje. Takže je to nepříjemné. Koukali na tebe, nepříjemný je to a já jsem měla oporu advokáta, kterého si můžeme dovolit díky tomu, že nás naši podporovatelé rodina Svobodného rádia a příznivci, že nám pomohli finančně, abychom ho mohli zaplatit. A tak díky tomu vlastně máme takový jako větší klid. A i když to nepřidá jednomu to, že máš jít na protiteroristické oddělení, jo, je to fakt hodně nepříjemný. Teroristický, no to ano, snad protiteroristické, ano, ano. Je to připomíná... Je to něco absurdního, je to absurdní. Jo. No, tak není to nic příjemného samozřejmě. Tak musíme se podporovat, abychom byli v klidu. Není to jednoduchý.
To jako podotýkám. Jak dlouho tě tam upřímně slýchali? Jak dlouho jsi tam seděla? No, oni měli na mě připravené celé dopoledne, zrovna tak jako na Vladimíra, protože jako, oni se to tak připravějí vždycky na ten případ, ale vzhledem k tomu, že my jsme odmítli jsme vypovídat, tak se to zkrátilo. Mm-hmm. O tu dobu, nebo co by, já nevím, to zapisovala, ale já jsem se musela docela smát, protože ta paní vyšetřovatelka mi to tam, to, co tam měla ty paragrafy, že jo, tak to čte z monitoru a jsem se říkala, jestli bych jí to neměla přečíst. No, ale ne, tak jenom tak zažertuju. No, takže jestli jsem tam do hodinu asi to trvalo. Takže jsi neřekla vůbec nic? Jako? No, já jsem na doporučení svého advokáta, který doporučil, abych nevypovídala. No, takže se to sepisuje všechno s tím, že nevypovídáš, ale musí to sepsat. Že já bych jenom... No a pak to musí vytisknout ještě. A ta jejich tiskárna tam nějak zlobila asi. Potřebovala to musí něco. Šetřit. No, tak musí šetřit. Teďka já bych jenom, co jsem si tak všimnul okolo toho článku. Já jsem teda, pro mě to teda bylo tak dezolátní, protože já ty lidi považuji za dezoláty, který vlastně tak jako... Mě tam překvapilo jedna věc, že na ten článek byl tak strašně složitý, že museli to psát dokonce článek, dva lidi. Který vyšel v úterý, který nás tam vlastně takhle napadl. Nicméně nám udělal negativní reklamu, která je také reklamou, no, za což jim děkujeme, protože okamžitě se... Tam naběhli lidi, kteří nás poslouchali. Ano, tak se podíváme. Zvýšil se poslouchalost. Ale pozor, takový ty, jak oni to říkají, ty nejlepší ty příspěvky, tak jako vždycky tam je ta, to jste si možná jenom všimla, že se otevřete ty novinky, Seznam zprávy, tak máte tu diskuzi. A tam vždycky byly takový, dřív, když tam vlastně byla ta registrace jakoby přes tu adresu, tak tam byli ty vlastenci, kteří jako tak jako řekli, že to. Takže vlastně tam to odráželo to mínění takový to vlastenecky a pak se vlastně registrujete přes SMSky nově a teďka je nějaký ověření bankovní identity, kdyby chtěli, jako když tam budete diskutovat déle, tak najednou už jsou tam takový ty nejoblíbenější nebo nejlepší a na to už je všechno sluníčkový. Nikdo neřešil, že jestli si našel ten pořad a jestli si to celý poslech. Vlastně všichni už to brali tak, že si přečetli článek a oni řekli prostě v tom článku, že tráva je prostě modrá, tak oni řekli na tom našem seznamu, nám to takhle řekli, že tráva je modrá, tak je to tak. A víc prostě už o tom nebudeme, jestli je to pravda nebo ne, to už nebudeme řešit a budeme říkat, jak prostě je to hrozný a jak se s nima musí teda zatočit. Spíš teda řešili pana Skálu a nás tam řešili nějak tak jako bokem. Někdo se tam ptal, jestli si teda ten pořad jako ty lidi poslechli, na tomu nebylo odpovězeno, protože samozřejmě je to složité a proč by to oni dělali. Stačí, no když to tam Skála řeknou. Byl taky? Pan Skála byl u policie taky? Samozřejmě. V podstatě v tom pořadu vystupovali tři aktéři. Pan Skála, pan Šifrín, který napsal knížku Synergie, zákony Synergie, ne? Bůh Synergie, ano. A pak tam byl Vladimír Kapal, který to komentoval a to bylo všechno. De facto to byla taková akademická debata. Oni tam neřešili, oni tam nepopírali nic, oni se tam bavili o tom faktu. Kdo za to může? Protože, jako všichni víme, že lidé, kteří v Kateni zemřeli, že to bylo něco šíleného. Šílené, že to byla vražda. Byla to vražda. A to nikdo nepopírá. A bavili se o tom, že nějaký profesor Hájek byl ohledávat ostatky ještě v době druhé světové války, ještě před koncem druhé světové války. Jako, musel, jako občan říše, že jo? Přesně tak, občan říše a musel tam napsat nějaký o tom rezime. A pod kulomety určitě nemohl si dovolit psát objektivně. Takže když skončila válka, tak ještě v květnu se k tomu vyjadřoval tak jako svobodně, jak to tam, co tam viděl a tak dále. Jo, ale v žádném případě nikdo nepopírá, prostě jako my jsme byli obviněni z genocidia.
popírání genocidy. No co to je? To je jenom, řekla, taková punčoška, kterou navlíkli, na co oni nemají žádný fakta, nemají v ruce žádný argumenty. Oni tam prostě mávají nějakýma slovama, to nejsou žádná fakta. Kdyby řekli, vy jste to tady popírali, nic takového neexistuje. Ale je to politická objednávka. Takže prostě takovýmhle způsobem je zajímavý, že ti, kteří vlastně tato tenkrát Němce upozorněme, tak dneska vlastně je to braný vlastně, že ty jejich zdroje jsou 100% a že vlastně oni byli jako... Ale hlavně to byl pořád někdy z roku 2020, vlastně. Tak si vím, že jako tím, že se všechno dokumentuje, my ty pořady máme, že jo, archivujeme je, takže fungujeme 8 let, takže jsou tam pořady ještě zpřed 8 let nebo 7 let. A to tehdy ta svoboda, kterou tady furt ta demokracie, nebyla ještě tak upřiškrcená, jako je v současné době. A jak vidíš, prostě tak za pana Rakušana se ta situace ještě zhoršila. Ano, máme se na co těšit. Objednávka z Bruselu, a Věrka Jourová se snaží, jsou zatím velké peníze. Nicméně uvidíme. Já bych jenom řekl, podíváme se na to, co to vlastně způsobilo. Tak samozřejmě sluníčkáři volili tak, jak volili, to je prostě jasný, tam prostě je ten trend, že mladí prostě vpřed, takže volí vlastně ty strany, že jo, té pětikoalice, ODSku, Topku a takovýhle ty Piráty a tak dále. Takže to vlastně, ale pak tu máme tu stranu takzvanou alternativní, kde prostě ty lidé vědí prostě, co se různě chystá a tak dále. No a když je tady vlastenecká strana, která je v parlamentu, byť třeba není bez chyby, tak prostě ti lidé si řeknou, ale my bychom chtěli tu dokonalou stranu. Tak my to budeme prostě zkoušet, že to dáme nějaké jiné straně, která sice v tom parlamentu není, má jako málo lidí zná, ale co kdyby se to teda povedlo a my bychom si tak jako splnili ten cen. No tak prostě takhle dali hlavy dohromady za podpory různých médií, jako třeba Aeronet, Svobodný vysílač a tak dále, Prout národní hrdosti, kde se teda ještě všechno tohleto jako furt se očerňoval Okamura, že jo, furt se tam že něco říkalo. Že je to řízená opozice. A tak dále. Já nevím, kam na to chodí. A teďka tam byli, vystupovali tam různí takový ty lidi, kteří říkali, jak jim teda bylo ublíženo a teda, že to znamená, že teda ta strana, když jim bylo ublíženo, tak jako ta strana je nevolitelná. No a stalo se prostě to, že ve volbách ti lidé zahodili své hlasy, no a díky tomu ty hlasy propadly i pěti koalici, takže prostě pěti koalice nastoupila a SPD oslabila. Víš, ona pomluva se šíří hrozně rychle a chytí se tě jako něco košile. Takže takhle prostě ti lidé to vnímají a tu špínu, kterou slyší, tak okamžitě berou teda jako za názor, aniž by se přesvědčili, nebo to budou mlejt pořád dokola. A v tom je ten problém, taková ta nestálost právě voličů SPD, kteří nejsou věrní tomu programu SPD. Jo, tam se nejedná o poslance a tohle. Jedná se o ten program, který myslím, Tomio velice důsledně dodržuje. Já bych řekl ještě jednu věc, že to není tak jako toho tvrdého jádra voličů SPD, ale to jsou takový ty alternativci a podobně, kteří sledují různé ty kanály, tak prostě oni tomu nevěří, tak furt něco zkouší. No a pak teda nastala ta situace, že nastala cenzura a díky vlastně hlasům těch lidí, kteří volili různé pětistrany nebo třeba u voleb taky vůbec nebyli, tak prostě nastala tahleta věc, že, a ti lidé to slyšeli, protože spousta z nich poslouchá naše Svobodné rádio, nedali jste na doporučení Svobodného rádia, vaše hlasy prostě propadly, no a my teďka díky tomu i díky vám máme takovéhle problémy. Bohužel za to nesete zodpovědnost. Já si vážím lidí, kteří řekli ano, udělala jsem chybu, dala jsem to třeba ČSSD, je mi to líto, budu volit Okamuru, ale tihle ti lidé, kteří udělali tu chybu, tak prostě to kolikrát nepřiznají a říkají ještě, že já mám čisté svědomí, já jsem volila srdcem. No ale tím pádem umožnili
aby se k moci dostali lidé, kteří de facto podvodem, že Rychetského podvodem, který sám popřel to, co on jednou jako ústavní soud vydal, schválil, tak vlastně popřel svůj zákon a vydal půl roku před volbami něco jiného, protože jasný bylo, že byli domluvení. To je jako globalista, který se tak prohřešil proti vlastně jako svým zásadám nějakým, že jo. Je to člověk, který byl u zrodu naší ústavy. Jo. A přesto tento člověk vlastně dokázal takovouhle špínu půl roku před volbami prosadit a volilo se tedy podle toho jeho nového zákona. A dopadlo to tedy, jak to dopadlo, jo. Ono zlo má strašlivou sílu. To je neuvěřitelný, zamáváš pár korunama a lidi rozhodují, jak rozhodují. Fiala taky, to jsou v podstatě nástroje zla. Protože nemůžu pochopit, že někdo, jako je třeba Fiala a celá tahle vláda, že oni nevidí, jak lidé teď trpí. To přece musí vidět každý. Jo? Protože ty ceny... To ne, že si doma nezatopí člověk, ale tady lidé přijdou o práci, budou se zavírat kravíny, slepičárny, všechny provozy, na který si vzpomeneš, nemocnice nebudou mít, města nebudou mít na osvětlení, nemocnice nebudou moct operovat, protože to je prostě hrozný. A jim to furt ještě je úplně jedno. Oni to musí vědět, protože to se děje po celém světě. To je globální problém. To není jenom, že by Česká republika. I bohaté země to mají. No. Jako třeba Kanada i Norsko. Ano, ano. Všichni mají tenhle problém. Neříkej mi, jak může mít na Norsku tam mít vliv nějaká ukrajinská válka. Vždyť oni jsou soběstační. Přesto mají energie a tohle to všechno opět také mnohonásobně vyšší. Čili prostě tam ta ukrajinská válka, to je zástěrka za to, že jsou tomu, globální věc. Já bych k tomu doplnil, aby jsme tady měli z novinek například z ČTK. Průmysl bude propouštět kvůli malé podpoře od státu, prý nemůže konkurovat. To není prý, to jsou prostě fakta. Jo? No jasně, no, protože ty firmy půjdou někam jinam. Jo, tak jako jdou do daňových rájů, protože se jim nechce tady danit, tak nechtějí prostě přijít o peníze, tak jdou do daňových rájů. To jsou cizí firmy nebo opravdu velmi bohaté firmy, které mají na to se odstěhovat. Ale jak chceš odstěhovat odtud slepičárnu nebo prasečák nebo prostě tyhle místní lidi, kteří tady něco chtějí produkovat pro místní, kteří nemají na to, aby prostě ty 3, 4, 5 zaměstnanců odvedli někam do Pákistánu. No čili tak... naši lidi nebudou mít práci. Jo, a ty, ale... To máš pravdu, no. Velká sranda. Slyšeli jste o tom, že oni chtějí jezdit s tím autobusem, jako když si jezdili potraviny nebo knihovna, tak oni chtějí jezdit jako zubaři. Ano, tady, to tady byl taky článek. Pojízdní zubaře. Tam je ono třeba za normálních situace, kdyby teda ta ekonomika nějak fungovala a to zdravotnictví by bylo nějak nastaveno, tak by to nebylo až tak špatný. Ale když budou také jezdit, no tak určitě ta zdravotní péče, to chci vidět, tak všichni budou vytahovat ty tisícovky, ty desetitisíce za tu opravu těch zubů a tak dále. Takže no to budou soukromí. To budou zubaře, soukromí, takže já nevím, kdo teda z těch vesničanů tam půjde, protože to nebude žádný family frost a tak dále, jakože si každý kupoval něco. To bude prostě velice drahá záležitost tohleto. Jo a ještě tady je pan Válek, tenkrát jako říkal, že by se měli také zavíst, že jo, povinné školy v přírodě a tak dále. Ale nějak jsem se nedočetl, jestli teda to bude ministerstvo školství dotovat, protože určitě ten pobyt nebude tak, zadarmo. Tak třeba hory, které by měly být povinný, tak no, to přijde na pěkný peníze. Co, jak to budou teda řešit, tak jako to budou říkat, hele, váš syn tam prostě musí jet, nebo prostě bude, nebo vyloučíme, nebo dostane sníženou známku schování a vy si prostě na to půjčte od nějaké nebankovní
společnosti Home Credit a tak dále, tak jako nám je to jedno, je to prostě povinnost, jako prostě, když kupujete nějakou výbavu do školy dětem, že jo, penál, tohle to tak to musí prostě mít, nebo prostě máte smůlu a bude to řešit sociálka, nebo jak to teda bude? No, vzhledem k snížené životní úrovni, to bude problém pro spoustu rodin, no, aby ty děti poslali na hory, protože vybavení je, no, je skutečně náročné. I kdyby se opůjčili, tak stejně jako to stojí docela velký peníze. Je pravda, že my jsme takové vybavení neměli, že jsme na ty hory jeli zapakatel, že jsme si tam teda užili čerstvého vzduchu a legrace. To ano, jako vzpomínáme, taky, no, vzpomínáme na to a je mi líto, že v 21. století jsou rodiny, které si to nemohou dovolit. To je mi skutečně moc líto. Já jsem si tady vzpomněl na našeho kolegu, který nám tady pomáhá nastavovat techniku, protože jeho syn měl nějaký onkologický problém, naštěstí už je to teda v pořádku, ale teda má tam nějakou možnost. Takže on jel se školou v přírodě a vím, že nějak jako to zdravotní centrum, kde prostě tak jako dostal nějaký sponzorský dar, že prostě mu zaplatili nějakých 3,5 tisíce za lyžařský nějaký pobyt a tohle to se školou. Takže prostě je to velmi drahý. Takže tady máme já nevím, že jo, za ten pobyt a pak máme tady to vybavení, které si musíte buď to nakoupit, nebo prostě si ho zapůjčit. No a prostě spousta lidí na to nebude mít, no tak oni řeknou, no tak jste si měli pořizovat děti, no. Však ono zdravotnictví, taky oni se chystají dělat zdravotnictví pro bohaté a pro chudé, takže to celé, na čem dám Voskovec a Verich, o tom budeme se mít všichni všechno pěkně dohromady a budeme mít, já nevím co, protože v podstatě Voskovec a Verich to byli komouši normálně, oni sice potom před nima utekli, ale v těch filmech to je komunismus. Voskovec. Pamatujete na ten maslostroj? Ano. Maslostroj, Hejrup? Ano. To byly komunistické propagandy. Čili to byly komunistické propagandy. A že se budeme mít všichni dobře, tak ta doba je dávno pryč. No, víš, možná, že podobné filmy, že třeba se jednou budou také točit, jak vidíš, tak za první republiky mohli, jo? Nevím, jestli by to teď povolili, zvláště s tím maslostrojem, jestli by to pustili do kina, že ta cenzura je ještě horší, jak byla na Barandově za doby před revolucí 89. rokem. Tak ano, byla tam cenzura, ale teďka, jo, je to v podstatě o to horší, že tehdy aspoň to řemeslo, ti lidé uměli filmaři, ty filmy a to všechno bylo fakt perfektní. Teďka to, co natočejí, tak to jsou většinou propadáky. Výjimečně je tam něco, co je jako je, co by bylo škoda, aby si neviděla. Většinou teda se na to dívat nějak ani moc nedá, je to plytký. A když se podíváš vůbec na to zpracování, na to, jaké jsou tam dekorace, dobovky, že jo, tak já si říkám, no to je tak nevěrohodný. Ne, ale fakt ty komunisti prostě to uměli natočit. Byť tam ta cenzura byla, to jako jo, šlo filmy, některý šli do trezoru, viděli jsme až po 89. Neříkám, že by to všechno jako bylo v pořádku, nebylo, ale dneska takové filmy, které se tady dřív točily, třeba náročné i finančně, tak prostě na to ty prostředky byly vyčleněny. A podívej se, na co dneska se sežene. Vememe si Třísku. Jo, ten už se na to vykašlal, protože za prvé mu házeli klacky pod nohy, za druhý je to náročný sehnat sponzory, všechno dát to dohromady. Myslím, že toho už taky prostě měl dost a je to škoda. Myslíš Třísku nebo Trošku? Trošku. Pozor. My jsme se to nepletli, protože pan Tříska, herec, že ten tam... Ten nám sklouznul do Vltavy. Ten sklouznul do Vltavy. No. Tam se to... Trošku. Tam se to dneška neví vůbec, jak to teda je, jaký teda byl důvod, jestli teda nějak jako, že se teda uměl teda točit nějaký ten film s panem Mádlem, že to je takový ta takzvaná ta ikona těch, že jo. No a jestli teda jako
nebo měl nějakou depresi, no, takže prostě takové. A pan Troška prostě no, ten řekl, že jsou s tím takové problémy, hlavně teda sehnat peníze. Protože dobře, dejme tomu, že třeba nějaký námět, který by i prošel, který by nebyl špatný, ale oni ty herci všichni chtějí mít, já nevím, 10 000 denně a tohle to tam to a catering a něco všechno. Se považují pak, za hvězdy. Pak se musí, že jo, ta distribuce, že jo, teďka ty stříhači, každý to chce mít aspoň 800 korun na hodinu, že jo, a ten film ještě se stříhá, to taky trvá, že jo, x měsíců, takže prostě oni, je to drahý, že jo, no a vůbec ani ty kina to taky nebude, že jo, tam budou taky velký distribuční poplatky, že jo, a no. A navíc lidi mají možnost se podívat v klidu doma, ty filmy se dají sehnat, takže já myslím, je to že, tak. Že je to ne, takové já si myslím, těžké. Že všechno dobrý už bylo natočený. Jo, ale to jste si to řekla jak Mencel. Ano, všechny dobré filmy již byly natočeny, řekl. Ale... Jo, a no, potom to. Natočil to a poté natočil, obsluhoval jsem anglického krále, čímž akorát dokázal, že skutečně ty všechny dobré filmy byly natočeny ještě předtím, než on natočil ten svůj poslední film a už ho neměl dělat. Již ten takový bych řekla, nebyl to, co dobrý, on, jo? On prostě dokázal vystihnout. Zaprvé neměl herce, který ty herci, kromě Huby, který v tom hrál teda fakt jako dobře, nebyli, to už nebyl Václav Neckář, tak jako byl v ostře sledovaných vlacích, tak prostě takhle výrazná osobnost, která by mohla zahrát roli toho pingla, který pomalu, že tam je děj od mladá až do staršího věku, aby to teda zvládnul, nebylo to jednoduchý. A ten herec mě nepřesvědčil, jo, no. Aby takhle geniální film byl dobře natočený, bylo by bývalo potřeba mít takového herce, jako byl Václav Neckář za mladá. A ta, to spíš přišlo ten film jako parodie, taková hodně blbá. Jo, jako, parodie taková. Ta kniha je úžasná a pakliže ten film není natočený věrohodně, tak to nevyzní a přijde mi, že ho ani neměl snad. Tady, když se bavíme o té filmové tvorbě, abych nebyl jenom negativní, tak z těch světových věcí, co bylo třeba dobré a někdo řekne, že to třeba tak dobrý není, protože to je americký, ale třeba já nevím, film Avatar, který vlastně tam ukazoval tu dobyvačnost těch korporací a těch států, že jo, potažmo Ameriky, tak to bylo také velice dobré, no a teďka bude zase dvojka, takže otázka, jestli to vydrží, ale je pravda, že sem tam se něco teda objeví z těch filmů, ale když se podíváte na nějaké filmové novinky, tak jako 99% vyhodíte. Víš co, mně se Avatar líbil, protože on byl protiválečný, ano. Ten film a vlastně tam byla ta touha po míru, po klidu, po souznění, jo. Takže bylo to pěkně zpracovaný všechno, ten film se mi líbil právě proto, že byl takhle postavený, takhle ty priority, že tam byly. Líbilo se mi to. Ale je zajímavý, že teďka v téhle té válce, nebo v tom konfliktu, nikdo nevolá po míru, jenom obyčejní lidi, jinak všichni tam dodávají zbraně, dodávají jim tam humanitární pomoc, která se stejně nedostane k těm lidem, to tam někde leží ve skladech a plesniví to tam, čili jako je to podvod na lidi od začátku do konce. A je to strašně smutná doba, protože jako neumím si představit být mladá a žít v takovéhle době, protože my jsme vlastně taky žili teda za železnou oponou, jo. My jsme taky to nějak jako tušili asi něco tamhle, ale bylo to určitě úplně o něčem jiným. To nebylo takovýhle brutální, teď ta nejistota, ty rodiče musí být z toho na nervy, prosím, že to není normální. Je to teda... Ale ty Ukrajinci, obyčejně prostě lidé, jsou taky tak zblbnutí, jako jsme byli my v tom 89. roce. Je jim slibováno a oni tomu věří, protože nemají ještě pořád
třeba dostatečné srovnání, ještě dostatečně nepadli v některých oblastech úplně na zadek, jo? I když je fakt, že oni tam žili třeba na tom venkově a tak dále, jako, takže si hodně vystačili. Oni vlastně, ten venkov dokonce podporoval třeba děti, které pracovali ve městech, protože potraviny a tak všechno se zdražovalo, takže rodiče podporovali své děti, pěstovali něco a tak dále. To jako tam byla taková symbioza, jo? Že se navzájem hodně, hodně podporovali. A oni věřili tomu pozlátku. Jo. Tam jim bylo slibováno prostě Evropská unie, jaký je to úžasný, jo, Eldorado, že tam holuby padají. Všechny jsme na to taky naletěli v 89. jak se tady budeme mít. Ano. Tak, přesně tak. Já vím, že když začal ten konflikt, že jo, tenkrát v roce 2014, ne teda ten dnešní, ale to, když my jdeme tomu, to tam začalo, že jo, ten Majdan a tak dále, po tom Majdanu, tak spousta těch Ukrajinců říkali, no ale vy v té Evropské unii každý berete aspoň 2000 euro, že tam je ten průměr u vás, no a všichni se, jako, když jim to tady třeba vysvětlovali lidi ze Slovenska, tak se všichni strašně divili, jak je to možný, teď přece vy to tam máte tak nablízkaný, jo, a tak dále. A tak dále, ale že prostě jsou tam třeba na ty domy nebo na ty auta hypotéky a různé leasingy a tohleto, že to prostě každý nemá, jako že si prostě jde do práce a za měsíc si koupí auto, za rok si koupí nový byt, no takhle to prostě tady není. No. A právě to vlastně před tím 89. rokem my jsme pozorovali Západ a byl to pro nás prostě strašlivý vzor. A vůbec jsme si neuvědomovali, co to je vlastně opravdu jenom to pozlátko, že ten imperialismus je něco tak odporného, ten kapitalismus je něco tak strašlivého. A my jsme do toho tak strašně, strašně moc chtěli, nebo nám to někdo namluvil, že tohle je to, co byste chtěli mít, ne no. To, že jak se máte teďka dobře, že máte zadarmo školy, máte zadarmo zdravotnictví, máte, v podstatě si můžete skoro dělat, co chcete, že jo, že tamhle občas, dneska taky si nemůžeme dělat, co chceme, no, já to lidi vidím na sobě. Měli jistoty, veď, ale když, hele, já jsem třeba mě... My jsme je vyměnili za Nutelu, chápeš to? Ano. To je strašný. Víš, on ten Západ taky vypadal v té době, když to tady bylo před 89. rokem, tak vypadal taky trochu jinak a těm lidem se tam žilo poměrně dobře. Aspoň teda já jsem, lidi, který jsem znala, kteří tam žili a kam jsme i třeba jeli i s Martinem, tak jako to bylo všechno tehdy v pořádku. Oni měli daleko vyšší úroveň životní než my, takže je pravda, že to byl taky jeden z důvodů, že jsme chtěli prostě mít vyšší životní úroveň, chtěli jsme cestovat, protože já si pamatuju, prostě nemohli. V 85. roce, když jsem vyjela za svojí sestrou, tak já jsem během té cesty, jela jsem autem přes Německo, Rakousko do Itálie, tak za celou tu dobu, co jsem tam byla, byli jsme tam více jak 14 dní, tak jsem viděla pouze dvě české značky, tak teda dvě česká auta. Mm-hmm. Prostě lidi nemohli vyjet. Ano. A i já jsem tehdy jela se dvěma dětma a měla jsem velký problém se teda do té Itálie dostat. Trvalo mi to měsíc, že jsem se různě odvolávala, než teda mi to nakonec schválili, že mohu jet s nimi. Jo, protože měli obavy, že bych tam zůstala s dvěma dětma. Jo. Tam. Takže jsme tam vyjeli a tak, jak já znám život v Itálii, u sestry viděla jsem tam stávky třeba a tak dále a vím, že tam právě ty krize, že tam byly, jo? Že chvíli se jim dařilo lépe a pak prostě přišla krize a najednou měli velký problémy, drahý bydlení a tak dále. No a... Takže jsem měla jsem takový povědomí, že vůbec to ten kapitalismus, že není jednoduchý. Věděla jsem to. Taková, ale kdo to tady třeba věděl? Ale taková výstavní skříň, a kde to třeba relativně docela dobře fungovalo, bylo to západní Německo. Že? Tam i ty lidi dneska vzpomínají, jak se v těch 80. 70. letech měli dobře. Protože ten systém, ten režim prostě jako je zabezpečil a nebyly takový zase až takový obrovský snahy, že prostě by se chovali tak prostě úplně
kapitalisticky, jo, protože oni samozřejmě chtěli tomu východnímu bloku ukázat, že prostě podívejte se, jak se u nás lidi mají. Byly výkladní skříň. Ano. Výkladní skříň to bylo. Ano. A potom vlastně, když už teda jako byla ta u nás ta demokracie, tak ten Západ začal pomalinku upadat, víme, že to byl záměr, no a teďka vlastně bychom převzali všechno to špatné, negativní a ještě vlastně ve vztahu k tomu Západu jsme vždycky jenom ta kolonie, že jo? Která... No jasně, protože tady u nás nebyl žádný kapitál a oni toho samozřejmě pořádně zneužili, využili toho, kolik podniků je tady českých, kolik je tady německých, že jo, ty peníze. Vždyť si vzpomeňme na Zemana, jak tomu tleskal, že sem přichází kapitál, jenže ale... ten kapitál pracuje ne pro nás, ale prostě pro majitele kapitálu. Tak já nevím, Janě, ty taky máš třeba srovnání s tím, jak to Německo vypadalo, ano, když jsi se tam přistěhovala. My jsme tam přišli v 90. roce a já si myslím, že ten boom, obrovský boom byl 60. 70. kdy se tam teda ty fabriky začaly stavět, kdy oni pozvali spoustu Turků, Italů, jo. Španělů na práci. Čili oni potřebovali vybudovat ty fabriky, ten průmysl. Ale Němci tam nechtěli zase tak moc pracovat, takže si pozvali tohleto. Chtěli to vybudovat a rozjeli to, čili oni prodávali spoustu svých výrobků, vyváželi své výrobky a teď, ale tohleto, ten nárůst toho průmyslu a té výroby je konečný. On není nekonečný. Najednou prostě zjistíš, že musíš teda převést tu továrnu někam na východ, do České republiky, nebo až do Číny, nebo buchlíkám. Čili a teď už to nemají oni komu prodávat, protože ta nadvýroba je tak velká, že překrývá mnohonásobně tu poptávku. Čili se jim to tady zadrhává. Oni museli skočit sem k nám, protože u nich se už začínala ta poptávka už bortit, víceméně, takže věděli, aha, my musíme ty trhy rozšířit, ano, na Česko, ano, na támhleto. Ty blbečci si zavřeli Rusko. Čína je teďka předběhla tak, že prostě už i Amerika nemá na Čínu, nikdo na ní nemá, protože oni Čínu strašlivě podcenili, ano. Čili Německo je v podstatě de facto v hajzlu, Amerika víceméně taky a naopak se rozjíždí Rusko, Čína, možná i Indie, nevím, co tam se děje. Takže Čína a Rusko strčejí celý Západ za chvilku do kapsy. Lžou o Rusku, že jim to tam jako teďka nějak neklape. Vždyť všechny ty sankce, které jsme si my, blbečci, myslím celou Evropskou unii, všechny ty sankce jenom jsou tady k dobru Rusku. A my teď v podstatě si ničíme celý průmysl, myslím tedy i západní Německo, celou západní Evropu i teda s námi, my si ničíme celý náš průmysl. Mm-hmm. Čili my za chvilku tady budeme jako opravdu pazourkama tady klepat o sebe. Ano. Ale ještě jednu věc. Jsme se takhle z toho boomu, obrovského průmyslového boomu, jsme se dostali zase úplně na začátek do toho nicu. Já bych tomu jenom dodal, ono vlastně ta optimalizace té výroby, ono už to začalo v 90. letech, kdy se vlastně i třeba ta různá elektronika začala vyrábět na Tajvanu, protože oni, že musí optimalizovat a snižovat náklady, tak se to všechno přesouvalo. No? Vlastně, ale už to tam tenkrát začalo a teďka vlastně, když najednou prostě bojujeme za tu demokracii, pan Rakušan řekl, že vlastně to, že se budeme škrtit, jo, že to je vlastně daň za to, že tu máme svobodu a demokracii. Já teda nevím, kde je ta demokracie, když tady člověk jako nemůže si chválit, koho chce, nemůže hrát hudbu, kterou chce, protože prostě třeba ta hudba nikoho může opěvovat, jo, nemyslím tím nějakého vůdce na druhé světové války a prostě, tak kde je teda ta demokracie, tak jako ne. Se musí tak jako opatrně, že vlastně to je taková ta,
jakoby se dostáváme do toho, že ta kritika byla taková, jakoby ta pozitivní za těch komunistů, že soudruzi to teda dělají dobře, ale mohli by udělat něco takového lepšího, aby to teda trošku vypadalo. Jo, tak takové... Je to obrovský podvod, protože ono to vypadá, my si tady povídáme, já si tamhle povídám, já si vysílám, takhle si něco povídáme. A jakoby to klamně mohlo vypadat, že si vlastně můžeme říkat, co chceme, ale jak je vidět, nemůžeme, protože já nemám práci díky tomu. Ano. Díky tomu řekli mé sestře, vaši sestru tady nechceme, vy můžete přijet, ale vaši sestru tady nechceme. A já jsem najednou tam tak stála v Praze, říkám si, ježišmarja, co já budu dělat, já musím z té Prahy pryč, protože díky tomu, že jsem teda byla na těch demonstracích, tak mě tak proprali všude v těch bulvárech a tak, že vlastně teď nemám práci a to už jsem asi říkala i tady u vás, že prostě jedna támhle paní mi psala, ne, s vámi spolupracovat nechceme kvůli vašemu támhle, jak se vyjadřujete. Čili nemůžeš si říct. A ano. Spoustu lidí dalších vyhazují i normálně z práce. Nejenom jako umělce, ano. Ale třeba, já nevím, chceš prodavačka a někde něco se prokecneš a když mají dostatek lidí, tak jdeš prostě. No, nebo zkus něco říct ve fabrice. No to vůbec jako. No. Zapomeň na to. Ta fabrika to je, já jsem se povídala s jednou, která pracuje ve fabrice, říkala, je to strašný, ty fabriky nejsou vůbec příjemný místo k práci, protože tam je spousta těch cizinců a ti jsou opravdu krutí. Ať to jsou Rusky nebo Ukrajinky, ty po těch našich holkách jdou a opravdu nejsou to příjemné historky. Čili jako je to hnus, opravdu ano, je to samozřejmě. Hnus. Jo. Jako lidi jsou nucený k autocenzuře, aby ano. Neříkali to, co chtějí říct. A nejenom lidi, ale dokonce i firmy. A teď je docela taková zajímavá kauza Dráček versus Lego, kdy Dráček, možná, že to znáš, to je obchod s hračkama docela úspěšnej, takový velký obchody jsou to s velkým výběrem a tak dále. A ti majitelé toho Dráčika se postavili ke komunitě LGBT, queer a tak dále. Prostě tak, jako, že oni chtějí normální život a že nebudou prosazovat tady tu ideologii LGBT, za což okamžitě se dostali pod obrovskou palbu kritiky. A protože Lego jim dodává hračky, že dodává jim stavebnice, které jsou populární a tak dále, tak tady byl takový atak na firmu Lego, jak je možný, se jí ptali, že takovýhle mu fuj, takovýhle Dráčikovi, že tam dodává Lego. Jo. A teď Lego... To je takový ten případ, kdy oni jsou takový korektní a samozřejmě a nechtějí si to rozházet, protože se obávají toho, že by třeba někde jo, si je přestali kupovat. Takže jsou tady, je tady Dráček, který má teď obrovskou podporu normálních lidí, kteří chtějí žít normálním životem, nechtějí žádný zvrhlosti, tak... Ti lidé teď prostě začali podporovat Dráčika. Zatímco zase Dráček se to jmenuje a je to třeba tady nakladně taky, myslím, že to je několik prodejen. Je to slovenská firma a hodně se teda jako vyskytuje. Opravdu jako se tam i dobře nakupuje. Tak se lidi vybízejí nyní k tomu, aby tady do toho obchodu chodili před Vánocem a kupovali. Podpořili je, podpořili normální standardní klasický život bez úchylností. A otázkou je, jak se zachová Lego, jestli jim přestane ty stavebnice dodávat nebo ne. Tak ať začnou prodávat Merkur zase pořádně. No, oni, ho tam mají taky, že jo? Ale tak, víš, tak se toho prodá víc. Tak se prodá víc Merkuru, ať si to strčej všichni. Lego je obrovská firma. Já vím, děti chtějí, rozumíš, děti chtějí Lego, že jo? Je to Duplo a tak dále.
A je fakt, že se bez toho dá obejít. Jo, také spousta lidí třeba řekla, že nebudou Lego kupovat, pokud se k tomu nepostaví vstřícně tady k té firmě Dráčik. Takže uvidíme, jak se to všechno vyvrbí a ona, taková ta mladá generace, která je taky tak opilá tím, tou ideologií to, těch globalistů, tak oni prostě, jako, proč by nemohli, že jo, ty gejové a tak lesby a tohleto, proč jako, a teď je začnou bránit jako v dobré víře, že to je vlastně v pořádku a že jako oni mají na to právo. No, ale oni nechápou, že je to de facto skutečně tvrdě tlačená zvrhlost, tvrdá ideologie, která se jednoho dne třeba obrátí jak proti něm, tak proti jejich dětem, který si v 6 letech usmyslí, že chtějí být chlapeček nebo holčička, a které budou už ve školce vedený k tomu, aby k sexu. Jo. Ale takže tohle všechno... Nebo brali nějaké ty bloky, hormonální bloky, blokátory a takhle. Jako dohlédnout dokonce tady toho problému je docela těžké, protože to je všechno hudba budoucnosti. Ano, je to na dlouhý lokte. No. Nehodíš, tak oni by vlastně člověk proti, vždyť homosexuálové tady vždycky byli, jsou a budou. My proti ním v podstatě jakoby nic nemáme, jenomže problém je ten, když se to takhle násilně tlačí. Ano. To znamená, že když někdo řekne, já mám nějakou tu orientaci, dobře, nic proti, ale vy prostě bude se o tom tady furt mluvit a já budu furt říkat, jak já jsem diskriminovaný a tak dále a ono jak já nemám ty práva a tak dále, ale a já bych chtěl tohle, aby se o tom učilo furt ve školách a tohleto. A... Ale ono nejde o diskriminaci, ale jde o to, aby ničili ty mladé životy. No. To je vlastně, to je ta, aby ničili budoucnost. A tady jde o to, že někdo říká, že prostě, že jako by se každý měl uvažovat o tom, jestli třeba to jeho dítě, jestli to třeba taky není jinak orientovaný a jestli teda by to taky nebylo lepší, kdyby třeba byl jinak orientovaný a tohleta, tahleta různá propagace tohodle je prostě taková, že je jaksi za hranou. V 90. letech se tady začalo říkat, že jsou taky jiné lidé, kteří mají jinou sexuální orientaci, že mají právo na život a tak dále. To všechno se akceptovalo, chtěli vlastně registrované partnerství, tak se teda řeklo, že dobře. No a pak pořád se jim vychází vstříc. A vždyť oni mají právo na život. Já jsem, když jsem byla v tom Lighthouse a tam byli ty mladí, a já jsem někde prostě už ve svých vysíláních pro ty mladé lidi jsem řekla, už dost, už to stačí, už toho LGBT bylo až, protože my máme jiné problémy. Já jsem jim konkrétně řekla, bude hladomor a Putin nám vypne plyn. Koukali na mě normálně jako na blázna, to bylo tak před 3/4 rokem, ještě než teda před novým rokem, teda jako prostě před válkou, jo, před konfliktem. Koukali na mě jako blázen, protože je nezajímá nic jiného, než jenom to, že je namalovaný homouš. Když to takhle řeknu úplně primitivně. Nic jiného. Jestli tamhle se od roku 2014 je nějaký konflikt někde, nebo nikde nikdo, nic, nikoho jiného, nic je nezajímá, jenom to. Tyhle lidi. Ano. Protože jsou strašně protěžovaný, zbytečně. Není proč. Máme tady opravdu, je ta společnost potřebuje normálně fungovat jinak, nejenom se zabývat homosexualitou a transgenderismem. No, ale víš tak to... Když nechceš být ženou, tak ve 30 letech, já bych to udělala až ve 30 letech, můžeš si zažádat, protože to už jsi hotovej člověk a do té doby si můžeš chodit v hadrech, když jsi chlap, dobře, nos si oblečení, ale až ve 30 letech si můžeš nechat uříznout pindoura a narůst kozy, nebo začít brát nějaké ty blokátory, protože dřív ještě nejseš hotovej člověk. Spousta lidí tam potom brečí, protože jim to dovolili už ve 12 letech, kdy nevíš vůbec, která bije. Ale tam je nevíš o životě nic, nevíš, co seš, nevíš, kdo seš. Takže jako nemůžou tohleto tlačit do těch dětí, anebo nechávají opravdu ty děti už pochodovat v LGBT průvodech a je jim třeba 9. Ano. Je perverzárny. Já bych chtěl jenom říct jednu věc, že když se někdo teda nechá předělat teda na ženu,
tak stejně to nikdy vlastně žena nebude. Jo? Ale to bude je to... jeho problém. Jasně, ale nesmíme mu tohleto, to je klidně, ať si to udělá, to ano. Já to chápu. To já, nebo chápu. Ano, ano, my si to neumíme představit, dobře, ale až od 30 let, až když už víš, kým seš, že to chceš a tak dále, ne ve 12. Ale hlavně jsou to zástupný problémy, no jasně. Aby lidi neřešili skutečné problémy a vlastně ty mladí lidi jsou pak už tak zoufalí, jsou tady v těch naprosto zbytečných problémech, který si vytvářejí právě tou nejistotou, jestli jsou to správné pohlaví a podobně, že oni potom vlastně nejsou vedení k tomu, aby až dospějí, aby převzali do svých rukou tady tu zemi, kterou budou muset vést dál. Rozumíš, oni jsou vlastně ano, eliminovaný. Nic jiného je nezajímá, než prostě jenom já nevím, nalíčenej homosexuál. Opravdu jo. Tak já bych tady ještě jednu věc, já bych tady pustil ten, protože se tady objevilo video, kde vlastně Ivan David v Evropském parlamentu hodnotil Evropskou unii a její snahy. O cenzuru, když už jsme mluvili teda o tom našem případu a tak dále, tak o dezinformátorech. Poslechneme si jenom velice jako závažný příspěvek Ivana Davida z Europarlamentu a pak se vrátíme. Pokud se jedná o dezinformace, tak například premiér České republiky pan Fiala řekl, že weby, které nechal zablokovat, byly placené z Ruska. Řekl to veřejně, nijak to nedoložil, je to lež a ani se neomluvil. Není nic lepšího, než cokoliv označit za dezinformaci. Jak se to tedy liší od cenzury? Já se obávám, že ti, kteří tady bojují proti cenzuře, bojují proto, že se často dostávají do argumentační nouze. Bohužel Evropa v poslední době se dostává do krize a všichni se snaží najít nějaké jiné příčiny, než které ve skutečnosti jsou. Představitelé Evropské unie, zradili jste občany svých zemí, a vženete do stále nebezpečí. Vielen Dank, Herr Kollege David. No a vzhledem k tomu, že má Ivan David omezený časový prostor, tak ten konec byl pak teda ustřižen, ale víme všichni, co tím chtěl říct. Takže asi takhle. A ještě já jsem jenom chtěla taky v kontextu tady toho říct a o tom, co jste se bavili ještě předtím, že sankce, které tady Evropská unie vypsala na Rusko, že jsou vlastně takové kladivo na čarodějnice a ta čarodějnice to je Evropská unie. Zatímco v Rusku díky tomu, že došlo k těmto sankcím, tak oni byli nuceni začít více pracovat, vytvářeli nová pracovní místa a ten propad toho zboží v mnoha případech si dokázali nahradit vlastně svými výrobky, které jsou možná jsou lepší. Přesně tak, určitě. Jsou soběstační. Dali možnost svým novým firmám nyní tam prorazit, protože všichni nebo spousta cizích firm z Ruska hrdě odešla. A to je dobře, protože Rusko, já mám Rusko ráda, protože je to taková země strašně pro mě zvláštní, krásná už svou rozlohou, ano. Svou melancholií. Ano. Oni, někdo třeba řekne, nemám Rusy rád, já si to neumím představit, jako proč, jako, ale neřeknou proč. Neřeknou proč. Tak úžasná kultura. Právě. I když samozřejmě spousta ženských tam maká a chlapi tam kouřej a koukají na ně, ale to všechno prostě patří k tomu. Já si to neumím představit jako bez Ruska na světě. No, tak prostě Rusko je Rusko. Má svoje specifika a ty ženský tam po druhé světové válce byly ta síla, která budovala to Rusko, to jako opravdu oni musí být velice vděční těm hrdým lidem ženským, který přišli o chlapy ve válce
a tu tíhu toho dalšího rozvoje a všeho tak nesli na svých bedrech. Tak já bych tady navrhoval, aby jsme taky dali prostor třetímu hlasu, a to je, nebo teda čtvrtému hlasu, to je vlastně, to jsou naši posluchači, takže jestli máte zájem, můžete zavolat na telefon 731 908 213, 731 908 213 a prosím vás... Studio Kladno a prosím vás, doufám, že budeme řešit nějaké aktuální věci a ne nějaký zase, co bylo kdysi dávno a jestli to mu tak bylo nebo nebylo. No, každý si může říct. Nebo si může každý říct, ale trošku nějakým způsobem, který prostě bude... trošku z toho vyplyne, že máte prostě nějaký prostě povědomí o tom, jo. Takže jsme probrali prostě to, jak ty sankce teda poškodily Evropu, poškodily tady naše firmy, které přišly o trhy, o ty trhy, o které se tak strašně moc snažilo Německo, lidi, jo. Ono, i to Německo tam stejně má fabriky, jenomže to je přes dalšího zprostředkovatele. Všechno se dá obejít, ale hold, jako díky Havlovi jsme taky přišli o spoustu trhů. Ano. Takže jako... A vem si tanky. Zbrojařský průmysl. Ano, přesně tak. Jako, už nebudou pacifista. Potřeba zbraně. Přesně tak. Proč? Ano, pamatuješ. Jako teďka, na co ta Varšavská smlouva? To není proč na teda, nic. Když byl takový demokrat, proč teda neřekl, že by mělo být celkové odzbrojení, že by teda už se ty zbraně neměly ani vyrábět? No, ale on to se znamená, tak tvářil, to znamená, ale nejen u nás, ale to mě u našich takzvaných demokratických západních, že elit by mohl říct, jako říct takhle, tak ty zbraně zrušte, už je prostě nevyrábějte, už to tam nikam dejte tamhle. Ne, Martine, jo, ne. On to udělal tak, že u nás se to zruší, protože už to není potřeba, protože vlastně ale... Varšavská smlouva, to vlastně to na to taky ne, ale to na to vlastně tak jako by mohlo za nás, víš co, ty trhy, kterými jsme měli, tak se přepustili Americe a za to taky, proč má Havel bistu v kongresu americkým? Tím přihrál obrovský šefty. Tam jde o tu ideu, že vlastně on říkal, že my jako, že ty zbraně jsou fuj, jo, ale že je vyrábí naši přátelé, že obsadí ty trhy, kde jsme teda měli my dobrý zvuk, to už ho jaksi tomu nevadilo. No že? Ale hlavně takže... ta výroba byla na Slovensku taky, no, že jo. Takže v Košicích a Slováci Havla vůbec nemuseli, připravili o práci. No je to tak. No, já bych mu to například tu Jugoslávii, to bych skoro ho jako za válečního zločince, tyhle, ty celou tu partu, která to měla na svědomí. Že tam spousta lidí zahynula jako normálních civilních obyvatel. Tak, oni tam bombardovali. Válečný zločin. Byl to váleční zločinci od Bidena přes tu krvavou madlu, přes Havla, který to taky dovolil v podstatě. Celá ta parta tenkrát. Válečný zločin. A teď tady budou řvát, že Rusové někde hájí své ruské občany na Ukrajině, ať jdou pryč. Zajímavý, že když se Amerika rozhodne, že si bude hájit někde nějaké zájmy třeba v Iráku, nebo tam někde v Libii a tak dále, tak to je v pořádku, protože oni mají to právo. Ale když to udělá někdo jiný, nebo teda říká, že když to teda někdo jiný udělá něco podobného, a říká, že hájí svoje zájmy, tak je to prostě problém. Ale my tu máme telefon, takže máme tady nějakého pozdního posluchače. Ano, už je skutečně dost slyšíme pozdě. Slyšíme se, Svobodné rádio. Zdravím, Petr, z Plzně. Zdravíme taky, Petře. Hezký večer. Jste ve vysílání. Já děkuju. Tak jak jste se bavili o filmu a vůbec, tak si myslím, že to nejhorší je, co udělali, že zabili srandu. Ano. To je pravda. No, ano. Já, protože když to vezmu, já teda válku jsem nezažil, zase tak starý nejsem, ale za socíku jsem jako žil dost dlouho, tak bylo, když byla televize, to bylo napumpovaný různýma komediema, že jo, to se točili s Francouzi, točili, že jo, s Belmondem, s Vigibé, Velký šéf, já nevím, toho byly mraky, Malery, pana účetního, že jo, jo, to všichni známe, to jsou dneska jako kultovky, ale dneska není vůbec nic, to jsou jenom... Víte, i naše komedie byly krásný. České komedie byly. A přesně tak, a představte si, pane Petře, totiž, to jsem chtěla říct, jak americký stand-up komedianti, tak český komedianti, kteří chtějí dělat teda satiru, politickou satiru, nebo o čemkoliv mluvit, tak i ani Američani nemůžou se vyjadřovat.
nemůžou dělat tu komedii, čili sranda je mrtvá. Přesně to máte pravdu, to jste řekl velice krásně. No, jo, když to vezmu za protektorát, co vzniklo, pardon, jsem naskočil do řeči, jo, to bylo Eva tropí hlouposti, jo. Ano. To bylo spousta takových věcí. Jo, Lelíček ve službách, no všechno nejlepší no, se natočilo tenkrát. No, a dneska, když to vezmu, tak už jako od začátku covidu, tak člověk žije v neustálech, pardon, že to řeknu, prostě normálně ve sračkách, jo. Ano. To jsou každý den jenom prostě nápor samých sraček a vůbec prostě žádná sranda, jo. Jako... Já si můžu teda do toho, ono když začal internet a tak dále, začaly ty novinky, já si na to pamatuju, tak to byl kdysi takový ten nezávislý server, možná si to taky budete pamatovat, já to bylo takový to zelený pozadí, tak tam byly samozřejmě také takové ty mainstreamové zprávy, ale ono to třeba razilo i nějakou tu propagandu, ale nebylo to tak útočný. A když to vezmete dneska ty Seznam zprávy, to je prostě, to není zpráva, to je nabádání, občané, bude se zase škrtat, tamhle to ti zrušíme a zase s těma dezolátama konspiračníma zatočíme a podívejte se na to rádio, no fuj občane, to přece nemůžeš poslouchat, ne, abys to poslouchal, ne, my ti tady něco dodáme. Jenom deprese prostě, jo. To je 24 hodin deprese, jo. A ještě jednu věc. Oni útočí na mentální zdraví. Ještě jednu věc, oni všichni nadávají na tu televizi, ale ta televize, já vím, že třeba Seznam televize, jako televize Seznam se jako snaží být kultivovaný, ale nejhorší je ty jejich elektronický média a ještě, co pak ty články, ale ta úderka na těch diskuzích, to je prostě něco děsného. Takže o to je to ještě horší. Jo. Takže oni se takhle, no, ale ta diskuze pod těma článkama, oni se takhle snaží prostě ty lidi, vlastně za ně udělají tu špinavou práci, jo, ty sluníčkáři. No, protože ta nenávist tady teče. Jasně, hodně zjímám temné, tak poslouchám radiožurnám, protože tam zelená vlna, jo. Ano. Ale už když jsem jako poslouchal ty písničky, to se nedá, jo. No, už jako, když to řeknu, zapomněli na Goťáka, zapomněli na Mládka, jo, no, prostě to je všechno pryč, jo. Dneska jsou tam, to se nedá poslouchat, jo, zapuštěním. To by prostě nebyla ta zelená vlna, tak je to hrozný, jo. Jasně. Soničko, já můžu si prosím tě udělat takovou malou reklamu. Ano, udělej. Pana Petra. Ano. Já občas, nebo velice často teda vysílám na své stránce Jana England Hrušková Internacional v 19 hodin. Na skoro Facebooku. Každý den. A na Facebooku, ano. Když si to najdete, Jana England Hrušková Internacional, a tam se snažím dělat srandu. Jo, tam si povídáme s lidma, lidi píšou a já tady Sonička to krásně pomenovala, že se snažím dělat satiru. Ano, politickou satiru. Někdy se to povede, někdy to jde, někdy... Povídej, Soničko, ano, jak se to tobě líbí. Je to tak, mně se to líbí. Je to totiž něco jiného. Je to něco odlišného, než co můžete vidět kdekoliv. Za každou tuhle věc. Přesně tak. Ještě než se rozloučíme, jo. Tak můj táta teď dělal výpočtáře na jaderkách, jo, ten stavila jedničku, dvojku a tuhle ty věci, co už dneska dávno neumíme, že jo. A jednou se nudil, tak dal dohromady program, který psal články na libovolný téma. A největší problém měl s nevhodným spojením. Takže třeba jako válečný štváč to bylo v pořádku, ale mírový štváč to jako bylo negativní. Jo? A dneska to máme vlastně v obrácení, že jo? Mm-hmm. Je to tak? No a co jsme my? Jo, my jsme míroví štváči. No oni... my jsme míroví štváči, ano. Když se bavíme o tom, že by měl být mír, tak jsme ty váleční štváči a tak dále, ale my přece nechceme, aby se tam domluvili na ohledně té Ukrajiny, jak to teda bude. My tako žijeme na hraně, že jo? Problém je, že nejde o lidi. Jo, to je ten problém. Kdyby šlo o lidi, tak už dávno jakýkoliv konflikty prostě se vyřeší a skončí. Ale Americe totiž na civilních obyvatelech nezáleží vůbec. Ano. Vůbec jen na nás to nezáleží. Toho krásného filmu, ne? No. O lidi jako sračí. Ano, ano, to jste řekl hezky. To je tak, to no. Bohužel. Napadlo jak taky je ta jedna... Jak je pan Petr vnímavej, no. To je hezký. Ano, je, no. No a je dobře, že jste zavolal, byť už je docela dost jako pokročilá doba, tak je to super.
Jo. Já jsem rád, že posloucháte. Na rozloučenou. Ano. Tak řekněte. Tak chlapík v noci v dešti stopuje a zastaví mu chlapík v autě, ne, tak vleze k němu a jedou a jako se takhle otočí na toho řidiče a povídá, a to se také nebojte v noci vzít nějakého neznámého člověka, ještě v noci v dešti, co když jsem třeba sériový vrah? A řidič se na ně podívá, usměje se, dva sériový vazy v jednom autě. No jasně, no tak to, jo, to je dobrý, znám. To je dobrý. To je černý humor. Aspoň, takže že jezdíte, se... jezdíte často, jo? V noci. Je to vaše no, práce jezdit? No není to moje práce, jako, ale bohužel prostě mám takový povolání, že jsem dostal na cestách, no. Mm-hmm. No tak je pravda, že teďka lidé musí hodně dojíždět, že jo, nebo vyřizovat, to jako není to jednoduché. No ale to máte ještě dobrý, protože příště budete jezdit na Oslu, protože se zrušují ty spalovací auta na, na no, elektroauta. Jaký máte názor, jaký je váš názor na elektroauta? Já jsem technik. Ano, no, tak to je jasný. Ano. No, povídejte, tak co? Jako v dnešní době si lidi pletou jako watt s kilowattem. A prostě to je, já řeknu asi nejvíc jsou vpředu v elektromobilitě Číňani. A ty to vzali za dobrou stránku, nebo za tu, řekl bych, jako logickou věc, že je zbytečný, aby se 40-kilová blondýnka jako dopravila 3-tunovým autem. Ano, ano, to je pravda. Takže vznikly elektrokoloběžky, ať už ty malinkatý, nebo ty velký, který tady taky jezdějí. Jo? A to si myslím, že naprosto pořádku, že to je jako cesta, jo? Že prostě je nesmysl, aby prostě někdo se dopravil 3-tunovou krávou s puštěním, jo, se šílenou spotřebou a nevím, vycpanou všem možným, když to samý může zvládnout na nějakým takovýmhle přibližovadle, jo. Jasně. No dobře, ale tak jako není, elektrokolo není asi úplně pro všechny, ale možná tak na ty kratší vzdálenosti, ono se tady mluvilo třeba o vodíku, který taky má nějaké problémy, ale furt mi to přijde, když se to zpracuje jako lepší, než když tady někdo teda udělal, že je nějaká baterie, že teda najedete až 1000 kilometrů, ale musíte jezdit furt nějakou průměrnou rychlostí, nemůžete to prostě rozpálit, musíte tam být, musíte je třeba 150 nebo 120, jo, to je nejlepší. No, já si myslím, že... To je v podstatě chiméra, ale v dnešní stavu baterek a tak, ale co se týká jako přechodu na vodíkový pohon, potažmo třeba dejme tomu palivový články, tak to bylo technicky připravené někdy v roce zhruba, nevím, asi 2010 to bylo plně připraveno k realizaci a všechno se to zabuchlo. No, protože tady bylo to lobby. Protože, přesně tak, jo. Ale víte, co ono je vypovídající, když si dojedete na benzínu, pro benzín nebo pro naftu, natankujete, máte plnou nádrž, musíte auto odstavit, já nevím, třeba na měsíc, proto z nějakých důvodů, no tak přijdete a pak nastartujete a máte tam plnou nádrž. Ale když si to dobijete, to auto, a přijdete k němu po měsíci, tak už prostě ta baterka není na 100% nabitá. No už je tam strach. No, ani nenabijete. Já to řeknu, co je jednoduše, ty lidi si fakt skutečně, to už se mají rozmluvo, ale jako pletou kilowatt a watt, jo, ty s tím absolutně mají hrozný problém, protože dneska ta společnost jako technická není. Jo. Není. Ale jak když to vezmu, tak jako co potřebujete na osvět, že jo? Tak abyste udělali světlo ve svém příbytku, tak potřebujete dneska, když to máte na ledkách, řádově, dejme tomu 100 wattů, jo. Jo? Abyste tam udělali rambajs a pustili si třeba vaše radio na plný pecky, tak vám stačí 20 wattů. Jasne. Ale na to, abyste tam měli teplo, tak potřebujete, dejme tomu, 2 kW. No. Jo, to už jsme úplně někde jinde. Ano. A s tím autem to samý, jo. Já jezdím na plyn, na LPG, takže ano. Když si vezmu, tak já za jeden den jsem schopný v autě propálit stejně plynu, co potřebuji na rok na vaření. Tak. No, ale tak to. Jako dobře, dejme tomu to LPGčko, vypadá cenově jako, že je lepší, protože to má tady kolega no, od nás a je jako no, spokojený. Je to, jistě, že je to ale prostě mně to přijde, že to elektrolobby je takový problematický, ono maximálně by se to ještě dalo tak nějak na nějaké ježdění po městě, ale to je taky jenom taková omezená věc a ne, že se to řekne, hele, teď nás to napadlo, že ty elektroauta, oni teda jako nekouřejí, jo, ale sice, že to jde přes ten Bejfuk, ale my jsme se rozhodli tady v té Evropské unii, že to takhle prostě bude. Že no, to bude ekologický ale co je potřeba na výrobu baterií, ale hlavně, je to nesmysl. Jako,
Dobře, kdybychom se bavili o městském autě, ano. Tak dobře, tak jsme dneska schopni udělat, já nevím, kompozitní auto, jo, že by celý auto vážilo 100 kilo, to si myslím, že jsme bez problémů to udělat, jo, mělo by omezenou rychlost na 60 km hodině a tím pádem by tam stačil motor o příkonu, když to řeknu, 15 kW. Hmm. Ano, nákupní taška elektrická. Nákupní taška, jasně, ale jako ono by to v řadě případů, když by to mělo rozumnou cenu, tak by to šlo, jo. Určitě. Ale my místo toho produkujeme 3 tunový krávy, jo. Ano. To prostě je... Tady to technické myšlení je absolutně mimo, jo. A plní se tady politická zadání, ano, který nemají, když to řeknu jako fyzikální nebo konstruktorské... Jasně. Přesně to, ano, to jste řekl správně, ano, je to tak, ano. To je na politický zadání. A ještě předtím ke všemu, když jsme díky benzínovi nebo naftovi nebo ropný lobby jsme předtím, že ho dělali, že vlastně žádný jiný pohon, než vlastně na naftu a na benzín vlastně není předtím, že jo, a teď najednou prostě teďka, musíme udělat změnu, jo, no prostě. Je to prostě jako hloupost největšího rázu. No, to bychom mohli... Když jsem takhle v radiu, tak jako... Tak se můžeme pobavit o emisích, jo? Protože ano. Emise jsou v podstatě pořád stejný, jo? Ale já vám řeknu, vysvětlím takový jeden krásný podvod, který se jmenuje Egerland. Jo? Ano. Takže dřív, když byla ještě doba karburátorová, škodovek, já nevím, 110 a takovýhle, tak se zavedl prostě emisní limit, že tam máte určitý procenta povolený kysličníku uhelnatýho. Jasně. No a takže vám strčili sondudový fokus, mezi uhelný takový. Potom přišli prostě výrobci do mysle a říkali, hele, co s tím uděláme? No tak to naředíme, že jo. Takže jako takovouhle motorku mám třeba tady v garáži, takže ta si přisává čistý vzduch a tím pádem to na tom výfuku naředí. Ano, jo? A na tož nastoupilo zase, když to řeknu, kontrolní ústav a řekl, fajn, tak vy, hajzlové, vy nám to teda naředíte, tak s tím provedeme teda něco jiného a zavedli kyslíkový standard. To znamená, že vám v těch emisích se to přepočítává na úroveň kyslíku. Mm-hmm. No a co dělají výrobci? Říkám, tak dobře, že vám to přepočítáte na úroveň kyslíku, tak snížíme ten kyslík na tom vstupu, ne? Takže do toho auta se přisávají spaliny na začátku, do toho cyklu, sníží vám množství kyslíku na konci, ale spaliny jsou pořád ty stejné. Mm-hmm. No, dobře. Tak jo, máte auto jedno mrvítko navíc. To jsou zajímavé věci. Dobrý. Já myslím taky, že ještě pořád jsou rezervy, kde by se dalo lecos jako na lecos přijít, já nevím, třeba i, jako co se týká paliva, tam taky benzínu a tak dále, tam ještě pořád jsou nějaké rezervy, kdyby se třeba ještě ty emise nebo to mohlo taky ještě snížit, jo, ale... V podstatě nejsou. Jako když vy máte nějakou účinnost danou spalovacím motorem, jeho cyklem, jo, to je všechno starý, ne? To, no. Když přišlo stříkování regulace, tak se to dokázalo vyladit, jo, ale tím jsme skončili. To, co se dá vyladit, je, jaký vy potřebujete výkon k tomu. No. Byla aerodynamika, odpor pneumatik, ložisek, ale to už jsme v takovýhle věcech a nevím, jestli to naše... Jasně, v pohodě, ale jako je fakt, že třeba před rokem 80, když jste někam šel někdo v nějakém městě a projížděli ty auta, tak to smrdilo a teďka, jak vlastně jsou ty katalyzátory a ty nové technologie, tak vlastně ty auta vlastně de facto dneska pomalu nesmrdějí, jo. A já si prostě myslím, že to jako v této úrovni je to v pořádku. Byla tady letecká doprava a tam jako samozřejmě to, že znečisťuje prostě ovzduší a podobně, to se tak moc neřešilo. Podívejte se u námořní dopravy, jak ty lodi znečisťují a to se taky neřeší. No takže všechno se to akorát jako zneužívá, že se dělá jakoby něco, ale... Ale hlavně to má, vlastně to mají odnes lidi. No. Abyste měli malou představu, tak já jsem před pár lety měl takový příjemný večer, chlastali jsme venku na letišti s takovým starším pánem a ten pán byl šéfem letky Slovak Anarou, jak měli 29 od nás Migy. Mm-hmm. A tak jsem se zahal, kolik to chlastá to letadlo? No. 29 Mig. A on říká, no hele, vevnitř mám 4,7 tuny paliva ve vnitřních nádržích. Mm. V braku, což je zhruba nějakých 6,000-7,000 litrů. A když si pohledu s forsáží, tak to má na 15 minut.
Jasně. No, tak dobrý. Tak jo, tak děkujeme moc. Tak jo, mějte se hezky, děkujeme. Jinak my můžete. Mějte se moc fajn a díky za zavolání, super. Naschledanou, dobrou noc. Tak my, když jsme se byli podívat v tom muzeu, letecký muzeum v Belích, tak tam je můžete taky se na ně podívat, když si uděláte výlet. Je to tam opravdu moc pěkný a je tam spousta zajímavých strojů. Tak já si myslím, že to je super. Bylo to moc zajímavý, ano. Jsme se něco dozvěděli a tak jako má moje sympatie. Je to fakt, že ty autáky s bateriema, to jsou prostě strašně těžký krávy, který musíš Těžký, že jo. Tak jako když tam mají tu baterku, tak oni jsou rádi, že to utáhne, že jo. Takže ne, samozřejmě. To ne, Martina, jako jsou tam, jako to auto je rychlý a tak dále, ale ten sám fakt, že prostě to auto strašně váží, to všude budeš, jako to taháš. No to spotřebovává, že jo, taky. Oni to nedělají malinký autíčko, oni to dělají opravdu velký SUV, no, úplně zbytečný. Jasně. Protože oni chtějí totiž z toho udělat jako status pro bohatý lidi, jo. Je to pravda. To je jasný, no. Takže jako proto to musí vypadat jako velký Mercedes kráva, já nevím, jo, čtyřdveřák místo, aby udělali maximálně třídveřák, že byly jako prostě jenom dvě. A malinký, příjemný, hezký autíčko, no. Tak já dávám přednost klasice atmosférickým motorům tomu já fandím. Takže takhle. No normálně, no. No, takže to. No, tak Jani uvidíme také, já vždycky říkám uvidíme, protože ono se to všechno vyvíjí a každý čas jo, vlastně vybízí k určitým. Abych to řekl, je to taková výzva, všechno, co se děje, je určitou výzvou a my to musíme správně uchopit vždycky. A já jsem rád, že teda... A vydělat na tom. Musím to tady trošku hodit do srandy, že vždycky si říkám, že my vyhráváme, každý den čtu. A já ale nevím, já mám jako radost, že vyhráváme, ale nevím, na které straně, že jo. Takže vždycky ne. Vyhrává jedna strana, víš. Jo. Ale nad kým, jako... No, oni vždycky říkají, že na těma špatnýma, že jo. Na těma špatnýma se vyhrává. Aha, jo, takhle, aha. Tak to je, tak to chodí prostě, jo, vždycky prostě jeden vyhrává. No a samozřejmě zase se tam tady zase vytáhla ta sluníčková kapela Lucie, že měli jednou nějaký koncert, no tak pan Koller zase bude mít, ten David Koller, aby jsme byli trošku, tak ten bude mít zase půlku na nějakou party, ale pak zase budou říkat, jak jsou na tom špatně a prostě potřebuji ještě ty dotace. A teďka jsem četl nějaký článek zase na našem nejlepším seznamu v galaxii, že se teďka prej rušejí koncerty, protože je to za prvé drahý, všichni jsou nějaký nemocný, nevím teda proč, když teda si vzali ty šmakulády, kterým tak strašně pomáhají, a že mají jako nějaký deprese a takže se ty velké koncerty většinou třeba jako často ruší a ruší se víc než v minulosti. To je zajímavé. Nepovídej, tak to je opravdu pěkný, to se mi líbí. No takže nějak jako tím to nějak hapruje. Zase jako. Ty velké koncerty, aby jsme tady měli včera Milana Zaděláka, člena skupiny Vynález Kázy a oni teda koncertují v takovém komornějším prostředí. Ukazoval nám video a bylo to narvaný. A kluci fakt jsou dobrý, tak já doufám, to je takový, že tady ta skupina Vynález Kázy, že se třeba objeví taky se skupinou Ortel, třeba jako předskokani. A o to my se teda moc snažíme, doufám, že to dobře dopadne a že třeba přijdeme na koncert, kde hrají naši hosté, kteří vystupují tady u nás v rádiu. A to by mě teda opravdu dělalo velkou radost. A jakou muziku hrají? Rok, je to de facto rok. No, mě by zajímalo, jestli už ta... Ale jsou dobrý, rozumíš, Janě. No ale Jana je taky dobrá, mě by zajímalo, jak máme, taky dobrá, jakou máme tady tu písničku o tom pletení těch svetrů, tak jestli už ta paní Pekarová taky nějaký ten svetr upletla. A Janě, co ty, taky pleteš? Ne, dávno ne, ale svetrů mám dostatečně. Takže... No tak... To mi spadl kámen. Vystaráno. Ale říkám si, ti lidé, kteří opravdu jako mají doma 18 a méně stupňů, což prý někde nejde plyn, tady někde v nějaký vesnici okolo, protože ta vesnice jako taková, nevím přesně, jak se jmenuje, nemají smlouvu
nemají to nasmlouvaný. Ano. A ta vesnice, jako, tak, jako ten starosta nebo co, prostě nějak to prostě nemají plyn, tak jo. No. Mají to zaplynifikovaný, ale jsou bez plynu. Nemají to zaplacený, jasně. Takže mají nemají smůlu. Teďka plyn, takže to mají teda velkou smůlu, ale já doufám, že asi ty lidi většinou budou mít teda nějaký kamna, ale například my jsme domeček a taky máme jenom plyn už. No. Takže jako, když to tenkrát byla obrovská akce, plynofikace, že jo, všichni dělejte si kotle, la. Já si... A najednou... Víš, já si myslím, že aby ty ho tam máš taky někde, že každý barák má mít komín. Jo. Nevíš nikdy, co se může stát. Ještě, že... To je takový, bych řekla, základ, takže... Jasně. Ještě, že se netočí dneska ten film Dědictví, protože by ten Bohuš, asi by mu k němu ta Vlasta nešla, protože tam byla ta scénka, jak on říkal, jestli tady chceš mít Bohušu nějakou babu, tak bez plynu určitě ne, tak nevím. No, tak teďka by byla ta baba hodně drahá. No to jo, asi jo. Jo. Ale to byl dobrý film a nevím, Jani, já když jsem viděla film Kurva hoši guten, tak poprvé, tak jsem si říkala, že prostě ta Chytilová se snad zbláznila. Jo, jsem si říkala, no to je nějaká hámotina, na to se nedá dívat, co to je za blbost. To. Pak jsem ten film viděla podruhý a říkala jsem si, hele, ona vlastně není úplně, to nebylo úplně tak špatný. A najednou se říká, tady jsou dobrý scény a to. Pak jsem ten film viděla po třetí a říkám, no to je super. Takže tak, jak se ta doba měnila a měnil se náš pohled díky zkušenostem, tak já musím říct, že Věra Chytilová byla vizionářka. A teď si vás koupím všecky. Ona, tam byl takový dokument s ním a my si možná tady příště přehrám ukázku, kdy ona tam hodnotila tu svou filmovou tvorbu a říkala, jaký vlastně ten život vlastně má smysl, když tady vlastně se furt říká, že se má hromadit nějaký posty a majetky a já nevím co všechno, jestli to skutečně je ten cíl toho života, prostě to pachtění se furt. Konzumní společnost. No, takže to velice kritizovala, my si to tady příště ten kousek pustíme, protože skutečně ona v některých věcech byla nepochopená a brala vlastně potom se velice kriticky v tom dokumentu vyjadřovala vůči tomu systému a pan režisér Krejčík, který teda byl jako údajně postrach těch herců, no já se mu nedivím, tak když byla vlastně tenkrát ta Drábková reforma, že jo, ty eskarty v roce 2012-13, tak vím, že byly demonstrace a on se tenkrát jako jeden z prvních umělců, tenkrát mu bylo přes 90, tak se vyjadřoval proti tomuhle systému a proti vlastně vládě Topky a ODSky, že jo? Takže vlastně on byl takový vlastně, který se vytáhl a mluvil na těch demonstracích. A dneska, když je o něm nějaký ten dokument, jako se teďka dělají ty retro dokumenty, že jo, tak v Bohdalce a tak dále, tahle věc vůbec není zmiňovaná, protože se to nehodí, že se zastal té chudiny těch dezolátů, jo, a tak dále, jo, takže právě proto, když takhle třeba vidíme občas ty filmy třeba Slavnosti Sněženek, tak si vždycky na to vzpomenu, že on skutečně se zastal těch obyčejných lidí a třeba i těch lidí nemocných. A co to má teda můj velký dík. A to už byl v té době nemocný, ale on byl svým způsobem geniální. Sice se ho herci báli, protože říkali, že z nich to maximum, který prostě on chtěl, aby tomu dali, takže že to z nich musí přímo vytlouct nebo na ně používal takové metody, které ne každý herec jako unesl a takový až nátlak, jo, takže oni se báli, jo. No prostě, ale on to z nich vytlouk a opravdu jako ty výkony pak byly excelentní, jeho oblíbenou herečkou byla paní Geprtová, která už tady není taky mezi námi, tak to jako tu velice uznával. Jako on si vždycky potrpěl na charakter. Máme tady telefon a třeba nám někdo tady... Ještě. No, tak vidíš, tak jsme se tady rozproudili. No dneska jsme to vzali i bez přestávky. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio, hezký večer. Hezký večer, Martine, Pepa ze Severu. Pepa, zdravíme. Ahoj Pepo. Pepo, ahoj. Ahoj Pepičku. Zdravím Soničku, zdravím Janičku. No,
Já jsem vás teď hodinu neslyšel, že jsem měl krásný telefonát z ekonomky z Prahy, tak jsme tady popovídali. A pustím si vás zítra samozřejmě ze záznamu. No tak to je perfektní. Tak doufám, že to byl nějaký příjemný telefonát, nejlépe se ženou. Pozitivní. Byl. No tak byl. To jsme rádi. Ale, od tak, no, jsme od rádi. Paní Marie, ale to je jedno. To, já se ano. chci vám říct jenom to, že jsem hrozně rád, že mám slepice, já mám vajíčka. Ano, ano, já to sleduju. Já to, no, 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 já to sleduju. Založím budoucí biznis. Hele, já... Když vidím, kolik stojí v Lidlu a no. v Kaufland. No. No já si je pořídím taky příští rok. Jako, nebudou mít obrovský výběh, nějaký takový, ale 5 slepic si vemou a já mám k ním pozitivní já vztah a prostě jsou to docela takový... Já, když už takhle se bavíme... Dobrý, jak bych řekla, společníci. Jasně, no. Když se takhle bavíme o tom, co bude a takové, já bych samozřejmě chtěl poprosit rodinu Svobodného rádia o podporu, pakže si to můžete dovolit. Já mluvím vlastně k těm našim podporovatelům, ne k takové té naplavení, která přijde na nějakého toho hosta a řekne, no, dobrý, jdeme pryč, už stejně nevíme, kde to běžování, no ale bylo to dobrý. Takže jestli teda můžete, tak by bylo dobré, kdybyste nás podpořili. My samozřejmě víme, že teďka máte problém, ale když teda někdo by měl tu možnost a rád nás poslouchá, tak budeme rádi normálně. A pro ty lidi, kteří samozřejmě nemohou nás podpořit, tak... Tak budeme rádi, když možnosti. Kliknete na reklamu, jasně. Případně dobrý. Když svídnete, a to je důležitý, protože to zase neví spousta lidí, když svídnete třeba na nějakou reklamu u našich pořadů na našem YouTube kanálu, takhle vlastně, když nás podpoříte, tak je ta možnost, takže tohle bychom moc krát. Chtěli. Ale taky děkuju. No já jsem moc ráda, že tě slyším, Pepíčku, již už jsem tě dlouho neslyšela. Tak, já vás, no, protože vždycky to je takový zahřátí na duši, protože my jsme opravdu takový ty poctiví Češi, kdybych to tak měl říct, no. na plnou pusu. A já mám rád právě i Janičku, ten její sarkazmus a ty videa. A je dobrá. Úžasný. Já se prostě taky, já se taky vždycky... Za Karla, tak, jako díky. Ano. Tak hele, ať ti snášej slepice. Ano, ano. No, já zatím nesou. No já už mám asi 8, jo. Já vždycky někdy jsem zapomněl zavřít a bydlím u lesa. Ježiš, a ta liška tady vždycky někde číhá, ona ta mrška všechny pokouše a pak si vždycky říkám, proč ty krávo, pardon, si nevemeš jednu, dvě, bych mávnul rukou, jo, ale ona ne, ona musí všechny pobít takže... Musíš je zavírat, jo, aby se k ním nedostal. Musím. Oni dneska už dělají, jsem koukal jako nějaký, že to máš na telefonu a že si to samo zavře, ano, jako takový zrádka, ale na to zase nemám hlavně... Já vám volám z tlačítkového telefonu a takhle já nejsem na to. Jasně, v pohodě, Ještě mi řekni, kolik těch slepic máš tedy? Slepiček mám, jsem sám, ano. Takže slepiček mám 6. Jasně, no to je dobrý. A jednoho kohouta. No ale... A jaký máš? Každý den, já mám černý, většinou mám černý a... klasiku červenou, že jo. Hele, tak oni ti budou určitě kvokát na jaře, to se spolehni. Budeš a říkám, já už mám asi 8, jo, takže já už jich měl hodně, ale teď mám vychovaný a měl jsem i křivozoba. Ona měla jeden zobák, normálně ten vrchní měla takhle, doprava a spodní doleva, jo. Byla nějaká deformovaná, ale já jsem měl nejradši, protože ona vždycky jedno si zobla, 3 semínka vedle, jedno do pusy a byla ochočená, vyseděla mi i mladý a pak se mi obvisila, na bráně. No. Takže... Protože ona, jak byly malý kuřata, tak oni plotem proběhli a ona chtěla jít za nima a nepřelítla to, blbka se jakoby netrefila
a spadla mezi plaňky a vlastně tam se zachytla krkem a Jasně. To byl konec. Jasně. Pepo, děkujeme moc. A Pepičko, to se domluvíme, domluvíme se. Doufám, že nám zachováš přízeň. Já jsem vždycky prostě s váma, vždycky budu ze Jasně, výborně. Jasně, já tě taky musím někdy zavolat, aby jsme probrali něco ještě, takže, hele, super, děkujeme moc. Počkej, Soni, teď jsem si vzpomněl, víš, jak jsi mě tenkrát pojmenovala? Já jsem maskot Svobodného rádia. Ano, ano, to je pravda. A určitě všichni jsou rádi taky, stejně jako já, nebo my tady, že tě slyšíme. Jo, a taky jsem ráda, že jsi ve spojení s Maruškou. To mě taky moc těší. Jo, to je super. To je skvělá, Marie. Jo, jo, to je bezvadná ženská. Tak jo, tak super. Tak jo, hele. Děkujeme, děkujeme. Taky. Měj se moc pěkně a zatím. Držme se, dobrou noc. Dobrou noc. Já jenom tady takové, protože někdo potom řekne, vždycky, abych reagoval taky na ty dotazy z lihu, ne z lidu, jako jak někdo řekne, že to není takové prostě učesané. Tak jako co člověk zachytí, jo, já neříkám, že vidím jenom to, co že nás jako lidi chválí, já si myslím, že tohle to prostě je takové rozebrání, dneska to bylo takové uvolněnější, no a příště zase budeme třeba něco řešit víc dopodrobná. Ale jako jestli teda chcete nějaké ty zprávy ala Radiožurnál nebo nějakou prostě kulturu ala zprávy na České televizi, tak to není. Tohleto rádio je opravdu spíš o diskuzi, o pocitech, o tom, že si o tom popovídáme, protože my nejsme žádná tisková agentura to ani nechceme vůbec suplovat, že jo? To určitě ne. Není vaše práce, že tisková agentura je jedna věc a popovídat si o něčem je věc druhá a krásný je, že tady necháváte prostě ty lidi promluvit a mně se moc líbil ten Petr, když řekl, že zabili humor, opravdu zabili srandu. To byla taková krásná hláška, protože to už jsem předtím chtěla říct, jak prostě ti komedianti už si nemůžou dovolit v podstatě dělat humor na kohokoliv. Na blondýnu, na policajty, na židy, na transgendry, na nikoho, na nic, o ničem, nikde. A už si o tom stěžujou, na to stěžujou už i Američani, stand-up komedianti, protože oni, jeden tam říkal, tak vy přijdete, vy mě za to zaplatíte a pak jste naštvaný, když já dělám vtipy na něco. Ano. Prostě ty lidi nevědí, co by chtěli, protože už jsou tak zblblí, že si myslí, že můžou stand-up komedianta, čili vlastně královskýho šaška, že ho můžou kritizovat. Tak šašci jsou ano, tady od toho. Ano, to si řekla velmi dobře. To si řekla ano, přesně tak. Ten královský šašek si mohl dělat legraci i z krále, jo? Ano. Měl to dovolený. A takže doufám, že nám to zůstane, že si budeme moct dělat legraci i s Pekarový a s Fiala a s Fialenka a tyhle ty vrchnosti. Vrchnosti Jani, protože... Já se zeptám, máš teďka něco? Budeš něco točit? Máš nějaký scénář napsaný? Mám scénář, jenom pro sebe, jako že to bude jenom jedno aktovka, jenom pro mě, 3-4 minutky. No. A protože vždycky ty lidi tady nejsou k dispozici, aby člověk to mohl dělat v té partě, co to děláme. Ale krásný je, jak to má tohleto naše poslední video, to má 600 000 zhlídnutí a to muselo ty lidi tak strašně nakrknout, ale já nevím proč. Vůbec nechápu, co je ty lidi na tom tak vyprovokovalo, že to má, že si to sdíleli mezi sebou ty sluníčkáři a já nevím, kde se to objevilo, protože 600 000 v dnešní době nějakou kravinou na Facebooku dosáhnout za 3-4 dny, jo, protože už to tam je asi. No, protože je to taková provokace, rozumíš, Janě? Právě, ale jo. Ale těch komentářů, tisíce komentářů, jako ztracený 3 minuty života, to někomu, no neskutečný, jako si říkám, že to mají zapotřebí, ale jsem strašně ráda, to je přesně ta negativní ano, ta energie, reklama, která mě teď zvyšuje sledování, jak na stránkách, tam těch stránkách, tady u vás, čili mě to taky strašně pomáhá, přesně tak, jako vám pomohla. Ano, ta negativní reklama je taky reklama je. A zaplať pánbou za to, Janě. Tak my my už teďka budeme končit, protože nás to odstříne, protože pak nás vede další program. A my jsme tady vidět automat je neubrali. Tam.
Takže na vás čeká Melville a pak ještě Zloděj zelených koní a takovýhle věci, takže já si myslím, že to bude v pohodě. Já bych samozřejmě všem poděkoval, jo, za účast a příště si taky něco zahrajeme, protože dneska jsme se takzvaně lidově zakecali, potkáme se zase za týden, co říkáš? Já doufám, že se uvidíme za týden. Potkali se u komína, u kolína. No, taky. Pozor, to ne, popovídat si, protože všichni všechno vědí, oni si to mohou poslechnout někde jinde. Dobře, tak jo. Dobrý, tak jo, mějte se moc fajn, dobrou noc a loučíme se s vámi. Jo. Doufáme, že se vám to bude líbit a že si nás pustíte příště.